Dámy a pánové, vážení přátelé, vítám vás u Scény 2020. Tento projekt vysílán z Domu kultury v Mladé Boleslavi. Měli jsme tady různé kapely, ale dneska je to trošku změna, jak už vidíte vedle mě. A hlavně tady vidíte rukavice a taky hokejku. Dneska je to obránce týmu BK Mladá Boleslav, Marek Hrbas. Marku, zdravím tě, ahoj. Ahoj. Marku, jak se dostal k hokeji ty jako v mládí? V kolika letech? Tak myslím, že to bylo ve 4 letech. K hokeji mě dostal taťka. A byla to taková jediná možnost, protože taťka hokej hrával. Takže mi dal brusle, vzal mě na led a začalo to takhle. No. Bavilo ti to v mládí, nebo si řekl, hele, tohle dělat nebudu, to mě nebaví? No, mamka říkala, že... Myslím, že to bylo asi ve 3 letech, ve 3,5. Říkala, že jsem dostal nějak starší brusle a že jsem prostě řval na tom ledě a taťka prostě řval na mě, že jo. A mamka říká taťkovi, tak mu kup nový brusle, zkus mu dát nový brusle. Taťka říkal, že ne, že to není bruslema. Potom jsem dostal za půl roku asi prej nový brusle a to bylo to v pohodě. Jo, to už bylo. takže tak. A jsi za to rád, že jsi u hokeje? Jo, 100%, určitě jsem za to rád. Lepší než sedět v nějaký kanceláři? Já myslím, že určitě no. Hrál jsi od dětství na postu obránce? Od dětství jsem hrál na postu obránce, taťka mě dal na beka, protože taťka je vyšší, větší. A asi si myslel, že prostě budu po něm a tou postavou. A tak mi dal na obránce, ale vždycky mi říkal, ať prostě s tím pukem jezdím dopředu, ať rozehrávám, ať že prostě někdy je lepší nahrávka než gól. A myslím, že teď z toho jakoby i těžím. Nikdy jsem je nechtěl dělat nějakého psa obranáře, který to bude jenom řezat a nebude moc co udělat s pukem. Takže. Možná si teďka všichni říkáte, jestli to fakt je skutečně Marek Hrbas. Přátelé, je to Marek Hrbas, všichni ho znáte možná v helmě, nebo bez helmy při rozhovoru, ale bez té roušky. Marku, co ta rouška při tom tréninku? Tak je to těžší, no, při tom dýchání, samozřejmě to je to ta nejhorší věc, no, to dýchání, protože to dýchání je důležitý, hlavně u těch cvičení, u toho sportu, když se zadýcháte, takže to je asi největší problém, ale jako jinak prostě je to tak, jak to je a musíme se s tím smířit. Takže se těšíš vždycky domů, až to sundáš a klid. Jo, těším se. Já vím o tobě, že ses v 16 letech odstěhoval do Ameriky za velkou louži. Hrál si, teď si to řeknu dobře, za tým Fargo Force. Ano, VSHL. Výborně. Aha. A potom si přestoupil do Edmonton Oil Kings, kanadské VHL. Ano. Jaký tam byly zkušenosti? Já si to nedokážu představit. Já, teď mě neber jako za slovo, nebo diváci, já takový mamánek, teď už nežiju rodičů, ale v 16 letech odejít za Atlantik bez rodiny, jak jsi to dával? No, nebylo to jako jednoduchý vůbec, ale myslím, že jsem hrál za reprezentaci do 18 let, nebo do 17, teď nevím, je to ten turnaj Ivana Hlinky. Jo. A tam jsme dostali strašný nářez od Kanady, myslím, a prostě úplně jsem se rozbrčil po zápase, že tady nechci být a že chci tam k ním do Kanady a jít jakoby za lepším, protože přece jenom ta juniorka tam je prostě o hodně lepší než tady ta juniorka a chtěl jsem se posunout. Takže v tom mi to jakoby trochu pomohlo, že jsem fakt měl v hlavě, že chci odejít, ale jako nejhůř to samozřejmě našla mamka, no, to je jasný. Rodina, rozumím. To je jasný. Co jazyková bariéra? V 16 letech přece jenom si myslím, že v 16 letech se člověk učí líp anglicky než teďka, aktuálně už? Tak uměl jsem ty základy z té školy, ale teď vím, jako, že samozřejmě na ty základy, jako pozdravit, od něco si říct, tak to je dobrý, ale jinak to úplně moc nepomůže a prostě jsem se to naučil. Byl jsem tam sám, byl jsem jediný vlastně Čech v tom týmu a takže jsem se prostě musel naučit anglicky a myslím, že vlastně tím mi to pomohlo, že jsem tam neměl žádný Čechy, abych si jako ulevoval, mluvil česky, prostě jsem tam musel mluvit jenom anglicky a myslím, že tím mi to hodně pomohlo. No. Takže tě prostě hodili, jak si říká, do vody a plav.
Jo. Tak to je nejlepší, si myslím, už. Jo, teď vím, že je to nejlepší. No. Já jsem se koukal na YouTube kanálu, že v roce 2013, když jsi hrál na VVHL v Kanadě, tak jsi tam měl docela dost bitek rvaček. Co jako musí člověka vyprovokovat na tom ledě, aby šel do té bitky? Tak tu první hrvačku já jsem nevyprovokoval, já jsem tam hodně bylo, teď už to možná není takový, ale dřív bylo, že když někdo dostal velký hit, ano, nebo dal faul, velký hit, jasně. No to nemusí být vlastně jakoby faul, jako může to být okay. I čistý hit, ale jakoby větší, tak ten spoluhráč jde pomstit, jo, a hned rozumím. Sundá rukavice a chce se prát, no, takže to byla taková moje první hrvačka, kdy jsem dal hit a neměl jsem jinou možnost, než se poprat. Než čelit prostě tomu, že ten hráč bude mstít toho, na koho jsem dal hit. A co třeba takový jako narážky na ledě nebo urážky od hráčů? Děje se tohleto třeba v český extralize, kde teďka působíš? Tak jsou hráči, co by asi nadávali, ale jsou takový provokátoři. Ale samozřejmě jsou hráči, co chtějí něco vyprovokovat, a jsou hráči, kteří se soustředí prostě jenom na tu hru a jako nemluví, nebo nejsou tam žádný nahrášky jako, nebo nějaký uhrážení. Jasný, jako. Je vepsaný pravidlo, že obránce by se měl víc mstít, jako být větší bitkař? Nebo to prostě tak nějak vyplyne v té hře, že může i útočník? Já myslím, že ne, možná dřív. 10-15 let zpátky, tak myslím, jako, že těch bitek určitě i v té Americe, tak prostě byl každý zápas dvě bitky. Jako, myslím, teď tam nevidíme skoro žádnou, jako, takže ten hokej se hodně změnil a je to samozřejmě rychlejší vohodně a ty hráči jsou šikovnější, padá víc gólů, ale jako nemyslím si, že jako bitkař nějaký může být i nějaký dvoumetrový útočník, takže si nemyslím, jako, že, ta, že to musí že to být obránce. Ze Zámoří si šel teda zpátky do české extraligy, hájil si barvy pražské Sparty, Vítkovic. Jak tohleto angažmá bys popsal? Co ti to dalo, co ti to přineslo? Sparta, Vítkovice, přece jenom Praha, Ostrava. Takový města od sebe daleko. No, tak Sparta byla v tom lepší, nebo Praha, že jsem tam byl blíž domů do Plzně. Ale na druhou stranu jsem se tam prostě nebyly tam schody s tím trenérem a zrovna když jsem tam šel, tak tam šel velký sponzor a budoval se tým prostě jenom na vítězství. Jasně. Takže pro mě jako mladýho hráče to bylo strašně těžké se dostat. Když jsem věděl, že to můžu hrát, tak prostě ať z jakýkoliv důvodu, tak prostě jsem třeba hrál v první lize a za Spartu jsem hrál jenom, když se třeba někdo zranil v těch začátcích, takže v tom si myslím, že mi to úplně, na jednu stranu mi to jako zocelilo zase a na druhou stranu třeba, kdybych šel do nějakého slabšího týmu, tak bych se třeba posunul dřív, nebo bych byl jakoby víc vidět, i když ta Sparta je samozřejmě na očích, ale když nehráte, tak vám to je k ničemu. No. Rozumím, když tvoje hra je prostě v Litoměřicích, ale je zapsané na Spartě. Samozřejmě v Liťáku tam byla super parta, trenéři, hlavně jsem se tam rozehrál, hrál jsem tam hodně a to mi samozřejmě strašně pomohlo a nejtěžší to bylo v tom, že jsem věděl, že tu extraligu prostě můžu hrát, ale prostě jsem v té sestavě nebyl. No a z toho vlastně pak třetí, druhou sezonu jsem už začal hrát konečně a pak z nějakého důvodu jsem zase nehrál a další sezonu a to už jsem si pak chtěl vynutit prostě, že chci někam jinam, abych dokázal, že to, co ve mně je, a šel jsem do Vítkovic. Naším hostem v rámci scény 2020 z Domu kultury v Mladé Boleslavě je dneska obránce BK Mladá Boleslav Marek Hrbas. Marku, v sezóně 2018-2019 si přestoupil z Vítkovic do KHL, kontinentální hokejové ligy. To je trošku něco jiného extraliga, nebo bys to jako srovnal k extralize? Ty jsi přestoupil do týmu Amur Chabarovsk. Jak tam se ti působilo, jaký tam bylo působení, co to město, ten Chabarovsk? Vlastně to je město u nějaký řeky velký, ne? Je to u té řeky Amur a je to vlastně na druhé straně té řeky, tak už je Čína, takže jo. Takže
Jako takhle, já jsem chtěl do Ruska, byl to můj sen prostě tam hrát a bylo mi jedno, jestli to je někde blízko, nebo jestli to je úplně na druhé straně prostě. Takže mě to až tak nevadilo, ani to cestování mi nevadilo, já jsem si užíval celý ten pobyt tam, až teda do výměny trenéru, pak už to bylo horší, ale jinak město bylo super. Na každém vlastně zápase bylo plno a ty diváci tam jsou taky skvělí, takže i to cestování mi nevadilo, to letadlem, to lítání, hotely, tohle mi nevadilo, ale spíš mi vadilo potom ta změna času, když jsme přilítávali zpátky od toho Chabarovsku, protože tam bylo snad 9 hodin rozdíl a bylo to vždycky horší, když jsme letěli zpátky, když jsme se vraceli, takže to jsem třeba fakt spal 4 hodiny jako za 2 dny nebo 3 dny a do toho jsou samozřejmě domácí zápasy zase, takže to bylo taky jediný minus, ta změna času, ale jinak jsem si to užíval. Ty jsi tam odehrál necelou sezonu v tom Amuru Chabarovska, byl jsi zklamaný, že tam jako nevyšla celá sezóna, nebo co se tam stalo? Tak byl jsem zklamaný, když jsem tam šel, jsem vlastně odešel v prosinci a když jsem tam přišel, tak jsem hrál úplně super, hned jsem si navykl na tu ligu, na tu rychlost a na ten styl. Všechno bylo skvělé, vlastně i ty, že jsem tam měl český spoluhráči, tak to mi hodně pomohlo, protože rusky neumím, takže rusáci se moc nesnaží mluvit anglicky, takže jsem byl rád, že tam mám ty český kluky a potom přišla změna v trenéru a už to bylo horší a nevím úplně konkrétně jako důvod, nevím, samozřejmě někdo vám může říct, že to bylo z tohohle důvodu, z tohohle já mám svůj názor, ale ten si chci nechat pro sebe, ten tak nebudu říkat. Takže to nemusíš ani říkat, jsem byl zklamaný, ale myslím, že ještě jako to není úplně zavřený. Já jsem čet, že tvůj nejlepší hokejový zážitek, což si myslím, že asi pro každý hokejistu, hájit barvy český reprezentace. Ty jsi hrál na Channel One Cupu minulý rok, 2018-2019, jo. Jaký to bylo v reprezentaci? Jo, tak super, tak ten minulý rok to už byl asi nějaký 12. zápas vlastně za tu reprezentaci, už když jsem byl, myslím, na té Spartě, tak v 21 nebo kolika, tak myslím, že jsem hrál, no a samozřejmě ty první zápasy, jak to bylo super, jako ta hymna, všechno, ty diváci, bylo to vlastně v Ostravě a v Třinci, si pamatuju. A bylo to proti Rusákům a super, jako to bylo skvělý, no. Tak pojďme zpátky do aktuálního dění, do týmu BK Mladá Boleslav. Minulé ten ročník, který vlastně letos se nedohrál kvůli pandemii koronaviru, kvůli rouškám COVID-19, tak vy jako BK Mladá Boleslav jste měli dobře našlápnuto. 4. místo po základní části. A ty osobně, jestli se nepletu, 7 gólů, 11 asistencí. Jestli jsem to dobře přečet někde. Je to takový průměr? Nebo je to dobrý na obránce? A nebo se tam dá ještě něco jako zlepšit? Tak vždycky se dá zlepšit. No, na obránce si myslím, že to není špatný, ale na mě si myslím, že těch bodů mělo být. Jako nechci se samozřejmě nějak vychlobat, to nemám hrát, ale měl jsem tolik šancí, že těch gólů mohlo být prostě víc a i těch asistencí a já určitě, co se týče bodů, konkrétně bodů, tak si myslím, že tam mělo být víc bodů a určitě to chci zlepšit do příští sezony. Samozřejmě někdy to neovlivníte, ale a co se týče hry, jako, tak jsem byl spokojený, jako co se týče rozehrávky a tak branění, tak to jsem byl spokojený. Jak vám všem bylo vlastně v týmu, když ta sezóna se ukončila před playoff a vy jste to zjistili, co se jako ve vás, v těch profesionálních hokejistech, jak to v tom člověku, v tom profesionálním člověku jako vytkví, co se v něm děje jako aktuálně? Tak za mě osobně jsem byl strašně zklamaný už jenom kvůli tomu, že prostě ta sezóna byla dobře rozjetá, že celkově až na pár, na 2-3 týdny třeba, když řeknu v té sezóně na nějaký výpadek, tak jsme hráli fakt dobře a i jsme měli dobrou partu v týmu a celkově jako to šlapalo. A vlastně ten výkon ještě gradoval víc, když se blížilo to playoff. Takže my jsme byli strašně natěšený, věřili jsme si
bohužel pak byl ten konec a byl to jako, byli jsme zklamaný, no, určitě, jako určitě to není něco normálního, že takhle z ničeho nic se ukončí sezona. Tak ještě jednou připomenu, že jste měli teda na Plzeň, čili na, možná můžem říct, gulašovou družinu, protože co si říká, tak Gulaš to tam prostě táhne. Jak bylo těžký pro obránce bránit Milana Gulaše? Tak je to výborný hráč, jako samozřejmě má čich na ty góly a na ten prostor. Je to těžké, jako nesmíte mu dát samozřejmě prostor, ale zase nesmí se na ní soustředit 2-3 hráči na tom ledě, protože pak se uvolní ty další hráči, takže samozřejmě poslední 3 sezony, co je tady, myslím, 3 sezony, tak všechny měl fantasticky, takže to asi není úplně náhoda, vlastně celou tu kariéru dělá body a goly dává, takže jako byla to zase další výzva, ale myslím, stejně si myslím, že když jsme si věřili na to, na tolik, že prostě bychom zvládli jeho a potom bychom postoupili. Ty jako bek narazil jsi na Milana Gulaše, nebo to vždycky padlo na jako jinýho? Jo, tak samozřejmě já si myslím, že jsem často hrál proti němu, protože on hrál na pravým křídlo a já jsem levej bek, takže jsme hráli proti sobě. Jasně. Na jednu stranu jsem byl hrát, že jo, samozřejmě bráním, protože mám hrát takový ty výzvy, bránit ty nejlepší útočníky. Na druhou stranu zase já jsem takový útočící obránce a nemohl jsem si samozřejmě dovolit tolik těch útočících výpadků, protože jsem věděl, že tam je. On se třeba úplně nevrátí, ale že bude číhat za mnou a když se ztratí puk, tak ho dostane do breaku. No. O tvém odchodu se minulou sezonu hodně spekulovalo a co tě přimělo vlastně nakonec zůstat v Mladý Boleslavi a hájit bruslařský klub? Tak po vlastně té minulé sezóně Boleslavi, tak já mám prostě i teď, já mám prostě pořád cíl hrát venku v zahraničí. A čekal jsem na nabídky, nabídky tam byly, nějaký jsem odmítnul, protože mi nedávali úplně smysl. A potom vlastně se stala ta pandemie, takže, takže zase nechtěl jsem úplně čekat jako do léta, protože jsem samozřejmě nevěděl, co bude a i ty týmy jako asi moc úplně nechtějí posilovat, rozhazovat peníze, ty zahraniční nebo cokoliv, jsou opatrnější všichni, takže já jsem, když to tak řeknu jako na jistotu, samozřejmě nikdy není jistota podepsat jakýkoliv klub, z týmu, tak byl zájem a velký zájem a takže jsem nějaký nabídky odmít a pak už jsem nechtěl čekat, tak a vlastně neměl jsem důvod opustit Boleslav, tady to všechno šlapalo, v týmu je super parta, i to vedení, jsem tady spokojený, takže nebyl důvod nepodepsat. Dneska je tady s námi na rozhovoru v rámci projektu Scéna 2020 obránce BK Mladá Boleslav Marek Hrbas. Marku, na jak dlouho ses upsal Mladý Boleslavy? Můžeš to prozradit? Já ne, oni asi ty týmy neříkají, jak přesně dlouho, ale je to dlouholetá smlouva. No. Nevím, jestli to můžu říct, je to dlouholetá smlouva. No. Máš nějaký rituál před zápasem, který dodržuješ, musí to být a jinak se ti nedaří? Je to tak, nebo prostě to není vůbec? Není to úplně jako rituál, je to spíš takový fakt jako automatický, prostě, že to dělám automaticky, že si každou část oblíkám z levé strany. Každou část výstroje si oblíkám z levé strany, brusly, všechno z levé strany. No. Ale jako říkám, je to fakt všechno z levé strany. No, je to tak, no, možná. Ale jako říkám, není to úplně takový ten rituál, ale je to fakt, že to dělám spíš automaticky a když to neudělám, tak už je to takový jako divný, jako, ale že bych úplně na ledě se z toho zhroutil a nemohl chránit, to ne. Jsi levák? Pravák jsem. Že se oblíkáš z levý strany teda. To by mě jako napadlo, když jsi řekl levák, levej, tak to levej back. Na ledě jsem taky levej někdy. Ježíš, až takhle ale se přiznat. Ale jinak jsem pravák. No. Prosím tě, vnímá hráč na rozbruslení na stadionu tu hudbu? Jako pomůže ti to, když slyšíš svoji oblíbenou písničku třeba? Když slyšíš oblíbenou, tak jo. Tak si to jako zpívám klidně. A pomůže ti to třeba, když sedíš na střídačce už třeba ve hře, když je přerušený a hraje tvoje oblíbená? Tak se víc nabudíš, nebo když třeba čekáš na buly?
Vlastně ty nechodíš na voli, ale jako obránce. Když jakoby před vhazováním na ledě, tak to se soustředím na hru. To jsi úplně někde jinde. Pak záleží taky asi podle situace jako na ledě, jako když je už to vyhrocený nebo blíž v zápasu, tak jo. Blíž ke konci zápasu, tak se jako nesoustředím na tu hudbu. Jako to je taková otázka, kterou ti dá si myslím, že každej. Jestli se ti hraje líp na domácím ledě nebo venku? Mně se hraje líp na domácím ledě určitě. To jsem typoval, no, protože tam jsou ty fanoušci a jsou ty fanoušci fakticky tak slyšet, že jsou, jak si říká, šestým hráčem v poli? Nebo na tom ledě? Je to tak? Jo, samozřejmě jsou stadiony, kde jsou slyšet víc. A myslím, že budu mluvit i za kluky, za celý tým bych si přál, aby chodilo i více lidí, než chodilo, protože myslím, že je to škoda, jakože nebylo plno, když se takhle dařilo a byli bychom rádi, kdyby chodilo i více lidí, ale i tak jako chodilo hodně lidí a samozřejmě, když se nedaří, když dostanete dva góly za sebou nebo tři, tak je ticho, no, ale když se povedou nějaké akce a třeba proti tomu Liberci nebo Spartě, jako když jsou takový ty zápasy větší, vyhecovaný a jsou tam nějaký souboje a fakt ty pěkný akce, goly, tak, nebo dají se dva rychlý góly po sobě, tak jsou slyšet. No. Mně se strašně na tom zimáku v Mladé Boleslavi líbí, jak ty diváci stojí u toho plexiskla. Je to takový jiný než na jiných stadionech? No, mně se to líbí, jako mi to vyhovuje. Já bych si přál, kdyby to bylo na každém stadionu, jako to je třeba v Americe, nebo když jsem byl v té juniorce v Kanadě, tak tam taky vlastně byli hned za plexim. A pro mě osobně, a myslím, jako celkově pro toho hráče, tak čím více lidí a čím blíž, jakoby, tak se mu i líb hraje, si myslím, takže jako mi to vyhovuje. Dokážeš si představit, že by se ty zápasy hrály tak jako bez diváků? Nebylo by to Já si myslím, že si by to nebylo takový jako tempo, když bych to asi neměl říkat, jako samozřejmě budeme hrát naplno, to je jasný, ale přece jenom čím víc lidí, tak jako nikdo mi nevymluví, že to tempo a že ta hra je úplně jiná, když je narvaný stadion a hřve se, než když tam je ticho. No. Marku, já jsem si všimnul, že ty máš vytetovaný číslo 13, hraješ se 13. Vybral jsi to číslo jak? Proč 13? Pro všechny to je nešťastný číslo, dokonce i v letadle 13. řada je někdy vynechaná. No já tu 13 vyhledávám všude. A já myslím, že tačka s ní hrál a prostě v rodině takhle 13 máme i oblíbenou. Když jde mamka na kopy, tak prostě po 13 kusech rohlíky nebo tak. Ježiš. A vždycky, když je prostě možnost, tak automaticky 13, no. Myslím vás, až někdy číslo. V marketu uvidíte paní Hrbasovou, která kupuje 13 másel, jo, tak víte, že to je paní Hrbasová, jo, že kupuje 13 másel. Marku, taková otázka. Já jsem to hodně řešil s lidma na zimáku. Nadávají ty hráči rozhodčím? Někdy za nějaký jako faul třeba, ty jo, to jsem nefauloval, co děláš? Jako nadávají fakt jako třeba, fakt jako sprostě? Nemusíte to slovo tady říkat, jo, ale jako děje se to? Jo, jako děje. Rozhodčí prostě v pohodě, jo, tak už jsou prostě. No, a nebo udělají jako takový to. Samozřejmě ty nadávky nejsou jen tak, že z ničeho nic. Jo, jo. Samozřejmě asi rozhodčí moc nechci komentovat. Takže jo, tak nemusíme ani, jasně. Ty nadávky tam jsou. Pojďme okomentovat spíš rozhodčí jakoby kvalitou. KHL, VHL, Repre, Extraliga. Kde jsou ty rozhodčí jako nejlepší? A kde jsou fakt jako strašný? Mně někdy přijde, jako, že si prostě každý rozhodčí pískne, jak prostě chce, jak se vyspí. No. Jako i tady v extralize nějaký rozhodčí prostě vám něco odpustí, nechá tu hru víc plynout a hrajete za dva dny další zápas a je to úplně jinak. Jako, takže nemají to samozřejmě jednoduchý, ale prostě nevím, no, nechci rozhodčí moc komentovat. Nebudu tě do toho tlačit. Obránce BK Mladá Boleslav, Marek Hrbas. Marku, teď by mě zajímalo, kam by si zařadil extraligu. Je rozdíl KHL extraliga? Ty to můžeš srovnávat, ty jsi hrál v Amuru. Je to fakt velký rozdíl, nebo je to srovnatelný teď? Protože to tempo přijde zběsilý v té extralize úplně.
Přijde, že se tady víc jako brání, než v tom Hrsku. Jako v tom Hrsku, když jsem hrál, tak myslím, že se tam víc brslí. Nehraje se tam tolik do těla. Ty hráči prostě s tím pukem pořád brslí, takže je těžký jakoby někoho trefit, když vlastně on se pořád pohybuje a nezastaví. A ty hráči jsou taky šikovnější, je to spíš na ty přihrávky, na ty góly jakoby do prázdný, pořád to chtějí nějak vyšperkovat. A tady v té extralize si myslím, že je to taky hodně, že by se to mohlo jako, samozřejmě já mám hrát útočnou hru, jak říkám, já pořád jezdím dopředu a mám hrát, když hrát třeba dva týmy proti sobě, co mají útočný styl, abych to trošku víc jako povolil. Vy už teďka s týmem BK Mladá Boleslav aktuálně trénujete dle nařízení vlády České republiky. Opravdu je to tak, že ty hokejisti nesnášejí, možná blbý slovo, ale nemají rádi tu letní přípravu? Že spousta z nich prostě chce být na ledě, bruslit, střílet a ne prostě jezdit někde na kole nebo běhat. Hmm. Je to tak? Jo, já myslím, že jo, že určitě ten hráč chce být radši na ledě, než někde běhat. Jako, jsou typy, co si to teda jako užívají, to cvičení a i během sezony a hned jak skončí sezona, tak třeba cvičí, ale už je to takový jejich jako styl. Tak jsou takový hráči někteří, ale spíš si myslím, jako, že prostě let je let. No. Zůstaneme u té letní přípravy ještě chvilku. Mě by zajímalo, co tebe na té letní přípravě opravdu nebaví a co tě na druhou stranu baví. Je tam něco vůbec, co tě baví? Baví mě třeba nohy, když děláme cviky na nohy a taky jako hodně výbušný cviky. Nebaví mě jako běhání. Jako dřív to bylo hrozný, že se běhaly ty dálky po kilometrech, prostě byly ty výběhy a tak, jako jsem úplně nesnášel to. Já vůbec nejsem běhací typ, ale zase mi nevadily potom ty sprinty do třeba 200 metrů a nebo nějaký ty kratší běhy, prostě taky ty intervaly, tak to mi zase tak úplně nevadí. Jinak, no asi tak, no. Co bys dělal, kdybys nebyl hokejista? Já vím, že to je takový, jako, že nevíš teďka aktuálně, že jsi hokejista profesionální, ale co by tě jako nejvíc bavilo, kdyby nebyl hokej? Takhle, když třeba koukám v televizi, když to vemu na sporty nebo tak. Tak jako by mě bavilo jezdit třeba Formule 1 a tak. Jo, takhle? Koukáš na fotbal? Na fotbalisty moc nemusím. Když je třeba finále jako Ligy mistrů, no, tak to se podívá tak každý, to už je jo. Třeba jako, že už tam něco předvedou, ale třeba na tu Českou ligu to vůbec. No. Já jsem zjišťoval, že Marek Hrbas si rád oblíkne, jak se tomu říká, montérky a hrabeš se v autech, je to tak nebo to nejde? No, auto mám rád, mám rád závody, všechno kolem toho, ale že bych se v tom hrabal, na to úplně zase tak šikovný ještě nejsem, jako to spíš taťka, tak jako když jsem doma, tak taťka je hodně šikovný a takhle na auta a spíš se koukám a takže si myslím, že když třeba až skončím z okem, tak jako by mě to lákalo třeba s taťkou takhle dělat ty auta a to, ale zase skončím, tak třeba všechno už bude elektrický a to snad budu radši chodit pěšky, než jezdit elektrickým autem. Takže neopravuješ auta, dobrý. Takže máš rád Formule 1, jo, ten sport, motorsport, jak si říká. Takže když třeba tým BK Mladá Boleslav pospíchá někam na zápas, sedneš si za autobus a řídíš ty, že tam budete rychlejc? Ne. To mi nedovolí, no. Asi ne. Takže nemáš řidičák na autobus? Ne, na autobus. Na auto máš teda? Jo. Na motorku? Jsem chtěl, ale nedostal jsem se ještě k tomu. Marku, máš rád zimu nebo léto? Co je pro tebe lepší? No, v zimě se hraje hokej, v létě seš na dovolený u moře. Jako já jsem, když všechno začne hrůst v tom létě, tak já jsem jako alergik, takže úplně to nesnáším. Jako, takže kdybych hrál fotbal, tak asi úplně to nebude toto nejlepší, ale záleží, no, v zimě třeba, když někde pěkně na horách, jako, tak je to krásný a v létě jako po sezóně někam k moři, tak to je taky hezký, no, takže jako nemám úplně, že bych řekl jako zimu,
teplo. Spíš možná i léto, jako když můžeš žít ty kraťasy a triko. Nemusí se prostě to, no, jako oblíkat úplně. V zimě lyžuješ nebo jezdíš na snowboardu, nebo to radši neriskuješ, aby se nestalo nějaký zranění? Jak jsem se snad jednou v životě jsem to nějak zkoušel, ale jako kvůli hokeji, tak neumím to, protože od malička jsem jako nelyžoval, říkám kvůli tomu hokeji, takže ne. Tak pojďme zpátky tomu hokeji. Máme tady obránce BK Mladá Boleslav Marka Hrabase. Pomalu se blížíme ke konci. Super rozhovor. Marku, mě by zajímalo, jestli jako hráč profesionální v extralize, v KHL, kdekoliv jinde, má předepsaný, že prostě, když si ho ten novinář vyžádá po tom zápase, kdy má v nohách třeba 20 minut na ledě, nebo i víc, průměrně, co se tak jako děje, jestli máte přikázaný jako, hele, musíš jít na ten rozhovor. Máte tam nějaký kodex, jako, že prostě musíš, a ne, že prostě, hele, já nejdu prostě, nemám dneska náladu, nebo... Že co se týče takhle těch rozhovorů, tak ten hráč je, myslím, povinen tam jít, no. Myslíš, že jako někteří chodí z donucení, nebo prostě jako chodí i rádi na ty rozhovory, rádi se ukážou po tom zápase? Já osobně mi to nevadí, jako já úplně nejsem teda na tom mluvení, jako já takhle mluvit úplně moc jako neumím. Počkej, ten rozhovor je úplně super, jako si myslím. Jo, tak děkuju, tak možná to změním, no. Ale mě to jako nevadí, mě to nedělá problém, tam i když se prohraje, vyhraje, jako prostě to je část, kteří z našeho života, nebo prostě toho sportovního života, aby jsme dali ten rozhovor, když ho někdo chce. Je to vlastně vaše zaměstnání, by no, se dalo říct? No takhle, často ano. Jo, a když zaměstnavatel řekne, hele, prostě tamhle půjdeš na 5 minut si stoupnout do televize, no, přesně tak prostě půjdeš. Je to spojený prostě, ty média jsou taky důležitý jako k tomu, i když jako já celkově ty média nemusím, protože ze vteřiny na vteřinu z tebe udělají hrdinu, ale další den z tebe může udělat úplně někoho jiného, no, takže ano. Bohužel tak to je, takže kvůli tomu to já úplně nemusím, ale jako když chce někdo rozhovor, tak nemám problém vůbec ho dát. Dámy a pánové, my jsme úplně o konce, s námi byl obránce BK Mladá Boleslav Marek Hrbas. Marku, já ti moc děkuju za rozhovor, popřeju ti hodně štěstí, hodně zdraví, ať to s tím týmem zvládnete, tu pandemii, ať se nic nestane prostě a ať ta sezona v září odstartuje, jak má, prosím vás. Ať to všechno je v pohodě, protože bez hokeje, já bych to nedal bez toho hokeje. Já taky. A ty už vůbec ne. Dělat letní a potom nejít na let, tak to bych asi nedal, no, psychicky. Tak Marku, moc děkuju, měj se hezky. Taky děkuju, ahoj.